Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od chroustička srdíčkového, nádherného pašáčka, nádherného kocourka, kterému chutná, jsme za to moc rádi. Tam, jak vidíte, takový ten světloučký poprašek, tak to jsou probiotika. Chlapečkovi nelze dát nic do tlamičky, takže máme radost, že on vlastně papá i ta probiotika v granulkách a vlastně v rámci toho problému s tím, že cokoliv, on je nesmírně zlatý, nesmírně je chroustík zlatý kocourek, ale tlamičku má zavřenou, nechce ji otevřít a dělá mu problém přijímat třeba léky do pusinky, takže dostává léky do kožíšku. A chtěla jsem říct, že přišel s takovými jakoby neurologickými problémy s tím, že on udělal pár kroků a bum na zem, plácal sebou na zem. A tak se dostal i do útulku, protože moc hodná slečna, která vlastně chroustička a jeho kamarádku, nádhernou princeznu Berušku, krmila, tak viděla, že začal chroustík mít neurologické potíže, že je nemocný, a začala pro něj hledat vlastně pomoc prostřednictvím útulku. Nádherný, krásný chroustíček přišel i s nemocným ouškem. V bříšku na sonografii měl taky paseku. To se nakonec upravilo, jak ouško, tak bříško, protože i ouško může způsobovat neurologické potíže. Měl tam opravdu pořízeníčko. A teďka vlastně jsme zjistili, protože když je tělíčko neurologické, tak zjišťujeme, jestli tam není zreaktivovaná toxoplasmóza. A samozřejmě, že tam byla a jelo to tam ve velkým a bylo to velký a měl to tam hodně vysoko. A my teď musíme vlastně tu toxoplasmózu přeléčit a pak budeme věřit, že bude mít kocourek už opravdu klid a že bude mít ne samozřejmě úplně vše za sebou, protože tam jsou i ošklivý zoubky, ale ty budeme řešit někdy v budoucnu. Teď nebudeme to tělíčko prostě zatěžovat. My potřebujeme projít nějakým odčervovacím procesem, stabilizací celkovou a pak teprve se můžeme vlastně vrhat na další náročnosti. A musím říct, ale že je to úžasný kočičí kluk, že je zlatý, opravdu je to zlatý, hodný kocourek a my mu přejeme hodně štěstíčka, zdravíčka a i to, aby se časem na něj usmálo štěstí v podobě třeba nového domova. Věříme, že to všechno zvládne a uvidíme. Každopádně přejeme, aby byl ze všeho co nejdříve venku, protože ta zvířátka fakt chodí do útulku v takových těch dezolátních stavech. Byť by, teda musím říct, že chroustíky Beruška byly dobře krmený v té původní lokalitě, tak prostě samozřejmě krmiči na vše nestačí na takovou tu podrobnou veterinu a tak dále. Ale všichni společně děláme takový jeden důležitý celek a to je na tom všem důležitý a krásný. Takže přátelé, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.